Zprávy z regionu můžete sledovat každý týden až do neděle vždy mezi 5. hodinou raní a půlnocí. Vítejte i v tomto týdnu u Zpráv z regionu na televizi Film Pro. Ukážeme vám v nich to nejzajímavější z Plzně jihu, Klatovska, Sušicka, Šumavy a Domažlicka. Začneme v chodské metropoli. Tam byla zahájena první výstava po koronavirové pauze. Dobrovolní hasiči z Hrádku slavnostně uvedli do provozu plně vybavené zásahové vozidlo. V galerii Šiva na Klatovském náměstí proběhla autogramiáda k nové knize o Šumavě. V Chudenicích si dali dostaveníčko modeláři rádiově řízených strojů. Fotografická kolekce Stromové slavnosti je k vidění na Klenové. Klasifikace na mistrovství České republiky v dřeborubeckém sportu se uskutečnila ve Stodě. Ve filmu týdne pro vás máme koncert ze Zelené hory u Nepomuku. Sledujte od úterý do neděle vždy v 9, ve 13, v 18.30 a v 9:30 večer. Dobrý den, vážení diváci, rád bych vás pozval ke sledování dalšího dílu našeho seriálu o Klatovských ulicích. Tentokrát ve druhém díle představíme rovnou dvě, a to ulici Hammerschmidovu a ulici Křižíkovou. Tyto ulice jsou kousek od sebe a jsou souběžné s ulicí Plánickou. No a my si povíme tedy, po kom jsou pojmenovány a něco blíže o nich. Takže budu se těšit, že se na tento díl podíváte, a to vždy od středy do neděle po zpravodajském bloku. V 11.15, v 17.15 a v 21.15 od čtvrtka do neděle vyjíždí limuzína s Mírou Hejdou. Leona Machálková bude hostem v limuzíně. Děkuji moc. S Mírou mi bylo strašně krásně, tak moc jsem si to užila a doufám, že to bude dejchat i k vám domů. Letošní král Šumavy horských kol byl přesunut na srpen. A tak si v sestřihu alespoň připomeneme ten před 10 lety. Nahoře zavřu silnici, tadyhle na Kosmáčov a dám ta regulovčíky a pošlu to sem. Sledovat můžete od čtvrtka do neděle, a to v 11.30, 17.30, ve 20 a o půlnoci. V pondělí po toulkách po Šumavě startují opět nové zprávy a filmy. To vše v televizi Film Pro, kterou můžete sledovat kromě kabelových televizí i na internetu na www.filmpro.cz.